Já vás tu ještě jednou všechny vítám. Doufám, že počáteční potíže skončily. Vidím tu, že se někdo odhlásil, tak doufám, že ty potíže vás neodradily od toho, abyste se na tohle video podívali. Jinak bude určitě ze záznamu, takže si ho případně můžete i na něj podívat ze záznamu. Já jsem vymyslela ten webinář, protože vidím, že nováčci často se zaregistrují, mají radost, že mají nějakou slevu, ale pak neobjednají, protože je to poměrně složitý. Takže jsem si řekla, že by bylo fajn, kdyby všichni lidi věděli, jak objednávat, všichni členové Oriflame věděli, jak objednávat Oriflame. A kromě toho zopakujeme ty výhody, které všechny máte, protože to je to důležitý. To podstatné, co by vás mohlo na tom členství zajímat. Že to není jenom ta sleva 23%, ale že těch výhod je víc. Začnu tou první výhodou, kterou dostanete většinou hned na začátku. A to je, že máte katalog. Já to budu teďka takhle šustit, protože katalog, který dostáváte, je vždycky, nebo většinou při registraci dostanete od svého sponzora katalog, nebo aspoň elektronický katalog. A hodně často vám váš sponzor dá takovýhle balíček, už přestávám šustit, a v něm je kromě katalogu ještě takhle několik věcí. A to je ceník. Ke každému katalogu je vydáván nový ceník, platí 3 týdny stejně jako katalog. Pak je to mimořádná nabídka, většinou do prodeje, ale objevují se tam i novinky, které se v běžném katalogu třeba neobjevily. A kromě toho, kromě katalogu je tam ještě jeden letáček a to je Business and Beauty. A to je časopis, který nás bude dneska zajímat úplně nejvíc, protože v něm jsou všechny ty akce, které vy můžete získat přehledně vypsané. Kdybyste v průběhu toho povídání mého měli jakýkoliv dotaz, tak já vás neslyším ani nevidím, já vidím jenom váš počet, ale můžete mi pod videem nebo vedle videa napsat vzkaz a já si ho přečtu. Ještě jednou opakuju, že to video má trošku zpoždění, takže než vám odpovím na ten vzkaz, tak buďte trpěliví. V tom balíčku, který jsem před chvílí otevřela, je ještě jedno překvapení. Bývá to překvapení, když jsou v novinkách i nějaké vůně, a tentokrát je to vzoreček té nejnovější vůně My Destiny. A je v takovém obalu a je tu vzoreček vůně, který kromě toho, že si ho můžete vyzkoušet vy sami, tak ho můžete dát vyzkoušet i lidem ve vašem okolí. A je to hrozně příjemná záležitost. Ten webinář se jmenuje Objednávání a výhody a já bych možná úplně první věc, kterou uděláme, je, že bych se podívala na to objednávání. Protože o těch výhodách chci mluvit podrobněji a chci ho hodně zaměřovat na tento katalog, ale to objednávání je společné pro jakýkoliv katalog. Takže když někdo bude chtít vědět, jak objednat, tak se může podívat jenom na tu první část a tu další část vynechat. Já tady přepnu na stránky Oriflameu a začneme úplně od začátku.
Nevím, jestli tu stránku vidíte dobře celou. Vypadá to, že ani ne, což je mi poměrně líto. Už se podařilo. Než začnete objednávat, tak doufám, že mě slyšíte. Když tak mi písněte, že ne. Než začnete objednávat, musíte se přihlásit. Přihlášení na stránkách na počítači je vpravo nahoře, ale když se budete přihlašovat přes mobilní nebo aplikaci na tabletu, tak není vpravo nahoře, ale je vlevo nahoře v těchto odrážkách a přihlásíte se tady. Já budu používat ty počítačová přihlášení, protože je to přehlednější a přeci jenom do toho videa se to lépe hodí. Aha, tak si to načteme znovu, tu stránku. Výborně. Přihlásíme se, já už tady mám všechno přednastaveno. Přihlásíte se svým členským číslem, které jste dostali při registraci, a svým heslem. Vaše první heslo je vaše datum narození ve formátu 2 čísla den, 2 čísla měsíc a 4 čísla rok vašeho narození bez teček, včetně 0. Takže například 1. prosince 2016 by bylo 01122016. Nevybrala jsem úplně dobré datum na to předvedení, ale jdeme už na to objednávání. Nejrychlejší způsob, jak objednat, ve chvíli, kdy už víte, co chcete objednat a znáte kód, je vpravo nahoře je odrážka, kterou teďka zvýrazňuji a jmenuje se rychlá objednávka. Tady napíšete kód, vyberete počet kusů a přidáte tyto kusy do košíku. V tuhle chvíli můžete toto zboží objednat. Pokud nevíte, jaký kód to zboží má a víte, že je v katalogu, můžete to udělat jiným způsobem a vlevo nahoře je katalog. Ten si otevřete a neotevřete. Výborně. V tom katalogu se postupuje podobně jako v katalogu tištěném, a to znamená, že si nalistujete stránku, kde to zboží je, a dole pod tím zbožím je napsáno prohlédnout výrobky. Když to rozkliknete, tak ťuknete na ten vybraný výrobek a přidáte si ho do košíku. Existuje ještě jeden způsob, jak najít zboží, a to je způsob, kdy si nejste jistí, jestli je v košíku, jestli máte zboží v katalogu nebo ne, ale víte aspoň část názvu. Teďka mě akorát napadá naše aktuálně nová vůně, kterou můžete dát vpravo do vyhledávače. A když se vám takhle zobrazí, tak když už ji tady vidíte, tak můžete rovnou přidat do košíku a zobrazí se vám informace, že je že je přidána v košíku, anebo si ji můžete rozkliknout, podívat se, co to je za vůni, jestli je to ten výrobek, který jste opravdu chtěli, a odsud ho můžete přidat do košíku. Je to tu takhle zvýrazněné. Když jsem zadávala ten kód toho zázračného kelímku, tak jsme se už dostali do
košíku nákupního. Teďka tam mám 2 výrobky a můžu přejít na detaily objednávky. V tuto chvíli se mnoho kosmetických poradkyň zděsí, protože se jim tu ukazuje, že zboží není na skladě, že zboží není dostupné. Ukazují se tu ceny, které by správně ten výrobek stát neměl, protože v katalogu je to trošku jinak, protože mají nárok na jinou slevu a podobně. O tom se budeme bavit ještě za chvíli, o těch jiných slevách, dalších, než jsou jenom 23% sleva oproti katalogu. Ale nemá cenu se stresovat a je dobré si prohlídnout detaily objednávky. Když se nám objednávka detailně načte, tak tu máme několik dalších informací. Máme tady odměny za naší aktivitu. Můžeme si vybrat třeba vůni S8 za pouhých 199 korun. Nebo mám nárok na 4 vůně My Destiny za cenu 422 korun. Případně si můžu vybrat nárok sady ze strany 147. A to všechno můžu udělat úplně najednou. Dále tu máme nabídku jen pro nás. Tady jsou výrobky, které se neobjevují ani v mimořádné nabídce a neobjevují se ani v žádných jiných tištěných materiálech, jsou pouze tady a jinde tu nabídku neseženete. A pak je tady ta naše nabídka, ty naše 2 výrobky, které jsme dali do košíku. A jak vidíte předtím, jestli jste si toho všimli, já se ještě za chviličku vrátím, tak jsem měla jinou cenu, než mám teď. Tady mám za vůni My Destiny 422 korun. Když se vrátím zpět, tak mám tu vůni za 538 korun. Je to proto, že jsem v minulém katalogu udělala hodně velkou objednávku a systém vyhodnotil, že mám nárok ještě na další slevu, než je sleva oproti katalogu. Pod tou objednávkou mám celkovou cenu a kromě toho tady mám celkový počet bodů. Je dobré si ty body hlídat, protože většinou máme nějaké akce. Máme akce za 30 bodů, které platí třeba 2-3 dny nebo týden, ale máme akci, která je víceméně pravidelná a je to akce za 100 bodů a o tom se budeme bavit za chvíli. Ve chvíli, kdy ta vaše objednávka má více než 100 bodů, anebo součet v daném katalogu těch objednávek má více než 100 bodů, tak máte poštovné a balné zdarma. A funguje to tak, že tady to je v tomto katalogu moje první objednávka. Ale kdybych už měla v tomto katalogu objednávku za 70 bodů, teď se mi těch 30 bodů přičte a mám dohromady 102 bodů a budu mít poštovné a balné zdarma. Kam poslat? Tady jsou informace o mně, jaký mám tady předplatbu, jaký můžu vyčerpat ještě úvěr a poslat si zboží na fakturu. Ale kromě toho je tu i údaj o tom, kam chci zboží poslat. Já mám tady v blízkosti studio, kam jsem si posílala poslední objednávku, ale můžu si poslat objednávku do centra Oriflame, která je v Praze ve Strašnicích, do studia Oriflame například v Kladně, většina z vás ho zná, poštomatem, do liniového klubu anebo doručit domů. Pokud dám doručit domů, tak je tady ještě volba, zda kurýrem nebo poštou. To dodání by mě stálo 35 korun. Dohromady můžu si tady vybrat, že chci platbu na fakturu, případně, že ji chci zaplatit kartou a můžu to zboží koupit. Já to odklikávat teďka nebudu, protože nechci teďka zatím to zboží koupit a doporučuji, pokud se takhle rozmyslíte, že si chcete vybrat ještě něco navíc, že chcete do té
objednávky něco přidat, tak se vždycky vracet tady nahoře o krok zpět, vlastně do toho nákupního košíku a z něj teprve jít kamkoliv jinak, jinam na ty stránky. Vítám všechny, kteří se ještě připojili později. Pokud byste chtěli, abych vám něco zopakovala, tak to můžu udělat a případně můžete i se podívat na některé úseky znova, až bude to vysílání ke zhlédnutí vlastně ze záznamu. Já teď zruším tu obrazovku, kterou jsme tady měli. Ještě jednou vás vítám. A asi udělám ještě to, že úplně na závěr si ten systém toho objednávání ještě jednou projdeme. Teďka bych vám chtěla ukázat všechny ty výhody, které jako členka máte. Já jsem si tu pro vás připravila takový balíček tiskovin, který buď dostanete jako nováček, anebo který vám chodí domů poštou, případně s objednávkou v katalogu. Ten balíček obsahuje vždycky katalog, ceník, který patří k tomu katalogu, mimořádnou nabídku a časopis Business and Beauty. Já to vezmu postupně. To, co si vždycky můžete dohledat. Všechno je to dohledatelné i na internetu, ale není to tak úplně jednoduché. Proto je dobré mít ty tiskoviny někde po ruce. Ten ceník vypadá na internetu úplně jinak. Je to excelovská tabulka a tady ten sešit je trošku přehlednější a je v něm o něco víc informací. Takže já vám ho budu takhle ukazovat do obrazovky. Tady nahoře vidíte výrobky, které, když si objednáte, tak budete mít poštovné a valné zdarma. To je první věc, kterou máte jako výhodu od Oriflame, kromě té vaší 23% slevy. Jako nováček si můžete vybrat i dárky za první 3 kroky, první 3 katalogy, kdy objednáte za více než 75 bodů. Je to sada Milk and Honey se zázračným kelímkem, je to tělové mléko s odličovací vodou a je to vůně s řasenkou. Ten třetí krok se občas mění a je to proto, že je tam třeba uvedeno nějaká reklamní kampaň nebo registrační kampaň a může tam být třeba kabelka nebo tak nenechte se tím zmást. Platí vždycky ta kampaň, ve které jste se zaregistrovali a ty 3 následné kroky. Další věcí, kterou můžete jako kosmetická poradkyně využít, je sleva na tyto výrobky. Je to vlastně sleva za vaši aktivitu. Jak jsem říkala, je dobré si hlídat ty body, které máte za svoji objednávku. Když máte v objednávce více než 100 bodů, tak v dalším katalogu si můžete vybrat jednu sadu nebo jeden výrobek z těchto a vždycky vás bude stát 100 korun. To znamená, že je tu třeba toaletní voda a nebude vás stát ani tu cenu, která je v katalogu, ani tu cenu, která je uvedená v ceníku, ale je tu tato parfémovaná voda a bude vás stát 100 korun. Já jsem si pro tento katalog vybrala právě tu sadu, kde je tu omlazující balzám a tělový krém a dohromady mě ta sada bude stát zase 100 korun, protože jsem v minulém katalogu udělala objednávku za více než 100 bodů. Dalšími výhodami, kromě těch, které znáte, je to, že si můžete koupit vzorky. Když ten ceník takhle rozevřete, tak ty vzorky najdete tady.
Je to výhoda proto, že vy si tu vůni nemusíte kupovat hned, když nevíte, jak voní. Pokud je to vůně, kterou neznáte, nebo která není novinková, tak vám ani nepřišla s těmi tiskovinami. A vy můžete si vzorek té vůně pro sebe, pro kamarádku, pro své příbuzné, případně vzorek dekorativní kosmetiky, rtěnek, make-upu a podobně objednat z katalogu. Většinou ty vzorky stojí 8 nebo 5 korun. Vzadu v ceníku máte ještě zobrazené informace o objednávání, o placení balného a poštovného a podobně. To byla první část těch vašich výhod. Máte tam výhodu toho, že nemusíte platit poštovné a balné. Ty výrobky, které nahrazují to poštovné a balné, se každý katalog mění. Máte výhodu toho, že když uděláte větší objednávku, tak v dalším katalogu máte nárok na nějakou slevu na další sady výrobků. To, co vám chodí do vašich schránek a co lidé, kteří přijdou na internetové stránky, nevidí, tak to je mimořádná nabídka. Jsou tam většinou výrobky, které jsou v doprodeji. Je jich tam poměrně dost, je to docela takový jako neúplně štíhlý sešítek a jsou za velmi zajímavé ceny. Já jsem si tu pro vás vybrala například tento výrobek, je to můj oblíbený Ecolagen a v té mimořádné nabídce je za 199 korun. Ta mimořádná nabídka je zase koncipovaná jako takový malý katalog. To znamená, že ta vaše cena je 153 korun, protože to je vaše členská cena. V té mimořádné nabídce, která vám přišla, jsou ceny vlastně té plné prodejní, protože když se rozhodnete tu mimořádnou nabídku ukázat vašim známým s tím, že jim to chcete prodat a vydělat na tom, nebo dalším lidem, tak oni vidí jenom ty prodejní konečné ceny. Úplně poslední tiskovinou, která tam je a která je z hlediska výhod, které máte úplně nejzajímavější, tak to je časopis Business and Beauty. Ten časopis je o tom podnikání v Oriflame a o té kráse. Nás bude hodně zajímat ta krása, protože to podnikání si rozebereme někdy příště. Když ten časopis rozevřete, tak na první straně je většinou úvodní slovo našeho pana ředitele, pana Magnuse Holm Astenlinda. A pak jsou tu takové zajímavé nabídky. Jsou tu nabídky 5 nejzajímavějších výrobků, respektive 5 výrobků, které mají docela zajímavou cenu. Je to takové vypíchnutí toho, co vy můžete získat. Ta cena, která je u těch výrobků uvedená, je cena pro vás jako pro poradce. Je to ta snížená cena oproti té ceně, která je v katalogu. Na dalších stranách je většinou rozbor nějaké novinky. Teďka je to vůně My Destiny. Kromě toho, jak voní, popis té vůně a popis toho jejího příběhu, je tu i třeba návod, jak tu vůni nabízet svým přátelům a známým a případně jaké si k tomu můžete objednat ještě další podpůrné materiály. To je spíš ta podnikatelská část. Co vás může zajímat jako zákaznici je, jaký je to typ vůně a také to, že každý flakon je originální. Protože ty flakony jsou vyrobené, já trošku odbočím, ty flakony jsou vyrobené metodou vstřikování inkoustu do toho skla při té výrobě. A tím pádem každý ten flakon vypadá potom jinak, jak se to sklo vytváří. Co vás může zajímat, jsou informace, které jsou určené kosmetickým poradkyním. Zase je to
určeno většinou k tomu, že to člověk použije dál, že člověk ten výrobek nabídne. Ale jako zákazníka, pokud chcete jenom sami pro sebe si objednávat, tak vás může zaujmout to, že na té straně většinou je i nějaký vzoreček, který si můžete objednat. Buď, že je jenom v tom katalogu objednatelný, anebo že má v tom katalogu i zajímavou cenu. Tentokrát je to vzoreček Minisera Novage Ultimate Lift, které osobně používám a od té doby, co ho používám, tak se mi pleť velmi zlepšila. Dále jsou tu nějaké informace o konferencích, o tom, co firma pořádá, ale na další straně tady máme takovouhle zajímavou dvoustranu. Tady je ta nabídka, o které jsem mluvila, to je odměna pro krásu. Je to vlastně nabídka, která je tady v ceníku, na té první straně dole, je to ta samá a je to zopakování těch výrobků, které si můžete objednat, pokud jste v minulém katalogu měli objednávku alespoň za 100 bodů. Když jste měli objednávku za 100 bodů, můžete si nyní objednat výrobek 1, nebo respektive jeden z těch kódů a bude vás stát 100 korun. Pokud ta vaše objednávka byla vyšší než 200 bodů, tak si můžete vybrat 2 ty kódy, každý po 100 a ještě navíc dostanete 5 vzorečků pleťové kosmetiky. Pokud vaše objednávka byla za více než 300 bodů, tak můžete si objednat 3 ty výrobky po 100, takže za 300 korun dohromady. A kromě vzorečků pleťové kosmetiky navíc dostanete ještě katalogy. Na další straně je odměna za váš nákup a ta je každý katalog také jiná a je většinou snížená, protože 100 bodů je poměrně velká objednávka, ale tady na tu cenu vás chci upozornit, protože teda na tu odměnu, protože tady stačí nakoupit za většinou 500 korun v katalogu. Je to cena zase vaše nákupní, takže pokud vaše objednávka na minulé faktuře byla aspoň za 500 korun, tak si tohleto můžete k ní přidat. Je to páňská vůně Be Legend a minulý rok před Vánoci to byl docela trhák. Takže pokud máte ten nárok, pokud víte, že objednáte za více než 500 korun, tak si to určitě přihoďte do toho vašeho košíku. Zajímavá je i další nabídka. Zase je vázaná na to, že jste objednali aspoň za 100 bodů, ale pokud ta vaše objednávka za těch 100 bodů je, tak si možná tohleto nenechte ujít. Už blekotám, omlouvám se, protože to jsou novinky z příštího katalogu. Vy si můžete tyhle novinky z příštího katalogu, jsou tu i označené, vy si je můžete vybrat už teď. Vám můžou přijít už v katalogu 14, novinky z katalogu 15. Kromě toho vám také přijde příští katalog. Takže vy to, co uvidíte v tom katalogu jako novinku, si rovnou budete moct vyzkoušet díky tomu, že jste teďka měli velkou objednávku. A úplně na konci většinou jsou 3 strany, které jsou věnované vzorečkům. Je to méně vzorečků, než je v tom ceníku, tam jich je opravdu hodně, tam je kompletní nabídka vzorečků, ale tady jsou ty základní, nejprodávanější a nejužitečnější vzorečky, které máte. Jsou většinou i ve slevě a zároveň tu máte tady na té straně i nabídku dalších tiskovin a katalogů. Na poslední straně časopisu Business and Beauty je většinou ještě jedna nabídka, která se většinou váže k nějakému prodeji. Ne v tom smyslu, že byste měli mít velkou objednávku, ale je to většinou věc, která se vám hodí jako prodejcům. Ale ne vždycky to platí. Teďka zrovna je to ta taštička
která je výborná právě na to, že pokud půjdete ke své zákaznici, tak se vám tam ty vzorečky a ty výrobky krásně vejdou, ale samozřejmě tuhle taštičku jako kosmetickou může použít úplně každý a je hrozně fajn, že je za 149 korun. Takže to bylo shrnutí těch vašich výhod, které třeba platí teďka v tomhle katalogu, ale podobně platí i ve všech ostatních katalozích. Jak jsem říkala, s první objednávkou v tomto katalogu vám přijde i katalog následující katalog číslo 15 a já mám pro vás ještě jeden bonus a to je to, že vám ukážu i obálku katalogu číslo 16, abyste už věděli, jak bude vypadat předvánoční katalog. Tak já se vás ještě jednou zeptám, jestli máte nějaké otázky a pak se vrátíme k tomu, jak se objednává přes internet, protože to je poměrně kámen úrazu, tak si tu nejjednodušší cestu ještě jednou ukážeme. Tak. Jsem přihlášená na svých stránkách Oriflame. Buď se vám ukáže tato stránka Oriflame, když jste přihlášení, nebo je to tato stránka. Ani jedno není špatně. Tady to je stránka, která je zajímavá především pro lidi, kteří se Oriflame věnují více než jen jako slevu pro sebe. Ale my se vrátíme k té objednávce a jak jsem říkala, pokud víte kód toho výrobku, který si chcete objednat, tak je nejrychlejší stisknout rychlou objednávku, která se nachází vpravo nahoře. Já ještě vám chci ukázat, jak to vypadá například na tabletu. Ta rychlá objednávka, pokud jste na tabletu nebo na mobilu a rozkliknete vlevo nahoře tyhle 3 čárky, tak je v tom sloupečku téměř až úplně dole a vypadá vlastně stejně jako na tom počítači. Vy si do té rychlé objednávky napíšete kód, počet výrobků a můžete si zkontrolovat jednak kód a jednak, jestli je to ten výrobek, který chcete. Já ho můžu přidat do košíku. Jak jsem říkala, někdy ten kód úplně přesně nevíme, ale můžeme si ho vyhledat. A to na mobilu nebo na tabletu vypadá takto. A když si to rozklikneme, můžeme si opět ten výrobek přidat do košíku. Já jsem mluvila o tom, že ta cena v tom časopise Business and Beauty je trošku jiná, než je v ceníku pro běžné poradce. A je to proto, že ta cena se mi snížila o slevu, kterou jsem získala v minulém katalogu a dostala jsem k ní takový vonavý dárkový poukaz. Když se podívám do toho košíku, mám tu 2 výrobky a teď mám tu cenu, která je jakoby ta, kterou předpokládáte. V katalogu ta vůně je za cenu 699 korun, 23% dolů, něco kolem 538 korun. Když se podíváte do ceníku, do běžného ceníku, tak tam tuhle cenu uvidíte taky. Ale někdo ví, že má nárok ještě na větší slevu. Teďka se vyděsí a bude se bát, že to bude mít takhle drahé. Jak jsem říkala, je dobré si tu
se teďka neděsit a podívat se na detaily objednávky. Když ty detaily objednávky rozkliknu, tak kromě toho, že tu mám akce, o kterých už jsem mluvila a které se vám připomínají, tak tady mám znova vypsané ty výrobky a už tady mám tu cenu, která je vlastně pro mě ta platná a která se mi líbí víc. Mám tady celkovou cenu za výrobky, celkový počet svých bodů. Kromě toho tady mám samozřejmě i uvedené své osobní údaje, které jsem zadávala při registraci. Poslední použité místo dodání, a to je to, co nás bude zajímat, jak jsem říkala. Buď můžete použít to posledně použité, pokud už jste objednávali, nebo Centrum Oriflame, které je v Praze ve Strašnicích. Tady se nám rovnou ukáže, ale když si budu chtít vybrat studio, tak je to trošku složitější, protože nejdřív si musím najít to město, ve kterém chci to studio najít, což pro mě je většinou Kladno. A v tom městě může být víc studií, a protože v mé linii Zuzka Málková vede to studio u Hvězdy, takže tam mám blíž, tak si vybírám to studio u Hvězdy. Ještě jednou nabídka, zda si nechci vybrat objednávku nebo výrobek, abych neplatila poštovné. Jak jsem říkala, ten výrobek je zobrazen v ceníku na první stránce, vždycky má stejný kód a tentokrát je to hřeben, kulatý kartáč na vlasy. Protože zatím mě třeba ten kartáč nezajímá, nebo si klidně zaplatím to poštovné, tak se mi přičte k objednávce 35 korun a já si můžu vybrat, jakým způsobem zaplatím. Zda fakturou nebo přímou platbou kartou. Ta faktura je 14denní od data objednání. Tady dole mám celkovou cenu za 32 bodů a můžu nakupovat. Na té další stránce je celé shrnutí té mé faktury. V podstatě je tam přepsáno to, co mám v tom košíku, s těmito cenami, které jsou pro mě tady platné. Je tam číslo faktury a je tam přibližné datum dodání. Já to odklikávat teďka nebudu, protože zatím tu objednávku dělat nechci. Tady jsem se vrátila zpátky do toho košíku a pokud chci úplně odejít, můžu vlastně stisknout úplně cokoliv. Na závěr tohoto webináře, který byl mnohem kratší, než jsem předpokládala, vám chci ještě ukázat jednu věc. A to je věc, která je přímo na stránkách. Je tady úplně dole. A je to docela zajímavý blog Beauty Edit, který, když rozkliknete, tak je plný docela zajímavých článků. Hned první je o parfumérce, která vytvořila vůni My Destiny, ale máte tu i tipy na líčení, jak pečovat o tělo a pleť, když má člověk zralou pleť. Je to 7 pravidel italské krásy, 3 způsoby, jak nosit cop, případně návod na nehty a mnoho dalších informací. Takže určitě stránku Beauty Edit bych vám ještě doporučila úplně na závěr. Teďka se s vámi rozloučím a ještě chvíli počkám, pokud nemáte nějaké dotazy.